pro mě je spolupráce s Ali 21 trošku srdcovou záležitostí, protože nejenom, že se s nimi potkáváme na partnerské bázi, na superfinále nebo zápasech Live Sport Superligy, ale řešíme s nimi napřímo pořádání, zdravotní dozor na všech našich akcích, na turnajích mládeže, na mezinárodních turnajích. Takže v tomhletom je ta spolupráce velmi dobrá, já si ji hrozně vážím a doufám, že dalších minimálně 10 let budeme pokračovat.